Co ty jenoty tady, vole? Tady co robu? Já nevím, vole. Jo, tam. Ale to nepropadne, tak to nám zikša, že? Pust. No. Zavírat já si to určitě nebudu. Dík. Čas to vždycky dotáhnu jak štětku. A hlaveň kurva v klidu. Kurva poslední pičo rezeta, ani mě dom, vole. Dovez mě dom, Vladané. Těším se na to pivo, vole. Já ti pičo rozkopu držku, jenom chci dom, vole. 10. A to mám říkat i já, vole. Komfort. 5, 4, 3, 2, 1. Můžeš. 150 horizont full. Nedávejte spojit se přes píču, jo. 50. Pravá dva dlouhá. Horizont full. 50. Pravá dva dlouhá moc. Pravá dva dlouhá moc. Pravá dva dlouhá moc. 80. Tedyž 80 brzda levá, 6 za bordel. Dobrý. Klouže. Pravo. Komfort. Sorry. Děkujeme. Dobrý. Retarder zleva. Za balík. 50. Pravá 3. Levá 3. Ta pičo. Levá 3. Úzka. Katniru. Pochytí za krajem. Ano. 50. Pravá 2. Dlouhá. Nekat. Pravá 2. Dlouhá. Nekat. 30. Pravá 2 utáhne do 3, 30, pravá 2 utáhne do 3. Ano, chytl se s krajem, cítíš to? Jo, chota. 100, levá 2. 100, levá 2. Nevěřím tomu ani hovno, vladinku. 50, pravá 1, horizont full, 50, horizont full, 50, horizont, do levý 2, jeď. 50, levá 1, 150, drž, pravá 2 dlouhá, možná klouže, klouže určitě, bráško, klouže určitě. Piču klouže, kunda, je drž. Pravá 1, 80, horizont brzda, levá 2 kat. Horizont brzda, levá 2 kat. 100 brzda, horizont levý 2 kat. 100 brzda. Levá 2 kat. Sorry, já... Dobrý, v klidu, je tam napsaná, radši poslední. Pravá 1, retarder, zprava za balík, za gumu. Tady budu bojovat s tím řízením. Nebudeš. No, trošku, tak. Dobrý. 50, pravá 1, do levé 3 kat. Co jsi čekal? Nevadí, jednička, ne. Nevadí. Dobrý, zpátečka. Dobrý. Přes ručku. Jo, držu. Dobrý tým. Levá, zaklad, poči. Jo, mám. Brzda. Levá, drž, brzda, pravá, 5. Ne, levá, 2. Levá, 3, pravá, no, supič, že? Levá, 2. Levá, 1, horizont, no, píča. Nevím, kde jsem byl, vlady. Nevadí, roči. No já vím, vole. Tady bude pravá něco, pravá 4, 3, něco pravá dlouhá. Pravá 2 dlouhá, open, ne, určitě ne, vole. Je tady dlouhá, vole. Zabalík, kat, pravá 3, ano, levá 3, do levé 3 nekat, do levé 3 nekat, katní. Pravá 2 open, drž. Ty pičo, co tam sdělal? Ty pičo, to kurva. Vím, dobrý, 50, levá 2, drž. Levá 2, drž, dobrý vlady. Říkám ti, že to klouže jak píčus. Držím hubu, 200 brzda, pravá 5. 200 brzda, pravá 5. 30, levá 2. Dopravy 20, dlouhé open. 2. Dlouhé. Tady to klouže fakt jak dement. Jo, to je furt ta dlouhá. A utáhne do 3, jo? Utáhne do 3. Levá 1, horizont středem, dopravy 2 dlouhé. Dopravy 2 dlouhé, ty pičo. Levá 1, to pravý 2 dlouhé, 30 brzda retarder zleva, 30 brzda retarder zleva,
levá jedna přes horizont, 150, horizont full, to je to, vole, jak víš, neukroutíš to, že? Neukroutím to. To je pičí, vole, dobrý, vole. Co je to za ním? 80, levá dva bordel. 82, dva. Levá, do brzda levá 3, to je klouže. 50, pravá dva nekat, 50, dva, 3, pravá dva nekat, sloupek. Vidím, piča. Levá 3, nekat. Jeď. Brzda pravá 3, pozor, sloupek, nekat. 50, horizont pravá 1. Ty pičo, to mám přeložený. Do levý 2. 80, brzda, levá 3, bordel. Pravá 2, dlouhá. Pičo. Dobrý, to je bordel. 30, levá 6, kosa nahoru. Kosu dáme v klidu. Pozor. No, pičo to držel a teď to nedrží, to je v piča. Pravá 3 kopne. Pravá 3 kopne. 30, pravá 2. Levá 3, jo, pravá 2. To pravý 2 bordel. Nevím, asi není. Tady pravý 2. Tady je ten bordel. Nevím, levá 3. Levá 3. 50, levá 2. 3 přes horizont. Levá 2, 3 přes horizont. 3. 50, brzda, pravá 3. 50. Pravá 3, 100. Horizont, pravá 2, hned levá 6, dolů výkřičníky. Dobrý. Tak. Levá 6, dolů. Klouzne. 30, pravá 2, dlouhá, 4, nekat. Pravá 2, dlouhá, utáhne do čtverky tady. Do levý 3. Trošku zrychlí, ne? Kámo, je to uklouzaný jak kokot. 30 pravá 2, do levý 2. Arm grip. 100. Brzda retarder zleva, vidíš, jo? Pičo. 50 pravá 2, 100. Dík. Levá 2, do pravý 2. Bez retarderu, jo? Levá 2, do pravý 2, tady nejsi ještě, vole. Pravá 2, jeď. 80, brzda levá 3. Brzda levá 3. Já ti řeknu, vole, kde to bude. Do pravý 2, do levý 2, jeď. 80, horizont. 80, brzda levá 2. 80 za horizontem. Brzda levá 2. Full. 100, levá 1, do pravý 2, 3. Levá 1, do pravý 2, 3. Nevěřím. Jeď. Do pravý 2, 3. A pak bude pravé 2, 3, 30, brzda, retarder zprava, není tam. Jo. Není tam. Ale bude jeď to klouzet, kámo. No, nebude, tady je sluníčko. 150, pravá 3. 150, pravá 3. 150, pravá 3. 30, horizont zleva, 30. 50, retarder zleva. 200, dobrý je to zleva, jo, retarderek. 200. Pičo. Brzda levá 6, kosa. Vítej v Bordelhausu, vole. Dobré, kámo, to zvládnem. Doufej. Levá 6, kosa. Vlady, zvolni tady, jo. Neju, neju. Já si myslím, že ti to. 30 pravá 1. 30 pravá 2 nekat. Chceš to vůbec číst? Co to je? Pravá 2 nekat. Kat. 80. Brzda, levá 2, 3 zkus. Dobrý, Vlady, dobrý, vole. Dobrý. Levá 2, 3. Levá 2, 3. 30. Levá 1, 2, levá 1, 2, levá 1, 30, dva. Levá 2, 50, pravá 1, levá 2, jo, 50, pravá 1, 30, pičo, zvolní. Dobrý je to. 30, pravá 4, kad moc. 50, drž se vpravo, levá 1 přes horizont, pizdo, drž to vpravo, pičo, 30, pravá 2, brzda levá 4. Oh, jo. 80, levá 1, zvolní. Dobře. Brzda levá 2, klidu budu, pičo. Však já super. Pravá 4 bude, jo, důle. Jsem povídat, nebo zpívat, vole. Jo, tak trošku zase rychlí. Tady vím, co je, pičo, levá 2, vole, že je do pravé kosy, vole. 4, pičo, teď tvrká. Klidni se, neperu tady rychle. Jo. 30, brzda most, pravá 5 na kostky. On to fakt tam poslal, pičo, dobrý.
Klouzačka. Já jsem se nestratil, hej píčo, haha. Sto, levá, dvě, hned levá, šest. Tam ta levá šestka není na kostkách, takže v čilu. Brzdit můžeš až za mostkem. Krutí. Blbě se. Pravá jedna, 50, levá dvě dlouhá. Dopravé tři bordel. Levá dva dlouhá, dopravé tři bordel. Suchá, suchá, suchá. Já vím, ale ušlo, že spojka, tomu nechci tolik sypat, vol. 150, kope. Pravá tři bordel. Ano, zleva, zleva, tam, ano, pěkně. Pravá tři bordel. Levá dva na horizontu. Dopravý jedna. Dopravý jedna, levá dva úzká. 150, pravá tři kopne. Pravá tři kopne. Počkej, co tady bude? Promiň, promiň, levá, pičo, to je špatný toto. No, kámo. Inša. 80. Co tady pravá, jeho, pravá, jeho. No jo, to by je to, tady je ten pravá tři, pravá tři. Kopr 80, brzda pravá 5. My jsme tam úsek nenapsali, kámo, proto se ztrácím, vole. Nevadí. 50, pravá 1. 100, drž. Zapal. Tady jsi napsal hovna, že? Horizont pičo, full. 100. Pravá 2. Počkej, brzdí. Co, levá 2. Ne, počkej. Jo, horizont full. 100 pravá 2, pičovsky napsaný rozpis, vole, 30 pravá 2, 50 horizont úzký, dolevý 1, dolevý 1, 50 levá 2 dlouhá, levá 2 dlouhá, ano, sedí to, jo? 30 levá 4 dlouhá úzká, hovno, vole. Levá 4 úzká, 80, no horizont jsou zupíči, levá 4 úzká, to bude na to pičo bez tak, 80, horizont full, 80, pravá 2, 80. 80, pravá 2, 80, pravá 2, no. Pravá 2, no. Levá 1, horizont no. Full, 50, brzda pravá 4, jo. To je čtvrka, jo? Jo, to je pičovsky napsaný, do toho fakt psal, kámo. Protože tam zrychlíte. Levá 4, levá 5, promiň, levá 5, dobrý. No. Tak, mám. 80, horizont full, 80, pravá 3 z kopce. Je v brzání fakt sere. Nepovídej fakt. 80, brzda pravá 4, dolevé 3 dlouhé. Pravá 4, dolevé 3 dlouhé. Pravá 3 sloup. Pravá 3 sloup. Píčo, to nezjede. Pravá 3 sloup. Dolevé 2, pozor, hned pravá 4 na most. Levé 2, dopravá 4 na most. Hned pravá 4 hlavní. 80, pravá 2 drž. 100. Brzda, pravá 2, hned retarder zleva. 50. Levá 1, 80, pravá 3 na most. No, probrzdil víc, trojku levá 2 držu. 50 pravá 2, dolevý 2 drž. Držu. Pravá 2 přes horizont. Držu. 50 pravá 2 dlouhá. Pravá 2 dlouhá. No, zabrzdím trošku. Pičo, vole, 1, 80 brzda levá 5. A podív se hlavně doprava, že no, si tam nic nejede, ty kokotky. Pojď vlastně se. Já to jemu 150 levá 2, vole. Levá 2? Jo, je levá 2. Držím. No tak zkus, pravá 1, levá 2, držíš, 100, pravá 2 přes horizont, pravá 2 přes horizont a je 80, tak je stihneš dobrzdit, jeď, pěkně, dobrý, do levá 6. Děkuju, brzo jsi mi to řekl, piču. V klidu buď, drž tu kurvu, horizont. Piče, spojka. Tak zvolní ju. Nezvolním ani hovno, vole. Ty si píča, vole. To rozjeb na sračku. Šakote. Uberu, povol. Neuberu. Pizdo jedna. Jeď, pičo, tady už to bude pak z kopca. Kolik? Co, pravá, diktuj, pičo, pra, horizont, brzda pravá 5. Vyser se mi do moje spojky, vole. Jo, dobře, brzda pravá 5, jo, tady je asi. No, děkuju, vole. No, v pohodě, nešoli 3, 50. Pravá 1. Pojď, holka, to zvládneš. Pravá 2, horizont, pravá 1, pravá 2, 100. Pičo, a co znamená toho horizontu? Pravá 1, 100, levá 1, 100,
Levá dva. Levá tři, čtyři bordel cíl. Levá tři, čtyři bordel cíl. Levá tři, čtyři, to je tady ta, jo, lady. Levá tři, čtyři, píčo, dejú tam. To nejde, co děláš? Píčo, debile, skurvenej. Já? Ty jsi to vypl, ten, o, píčo, tě já zabijo. Jsem se to ani natkl, píčo. Píčo, debile, vole. Jí vrašule. Mašina. Jak to ví, jak tak? Ty jsi to vypl. Ty jsi, to... kámo, ty jsi ho vypl, ty pičo. Tam nenaženeš nic, vole. No to je jedno, to je princip.